Největší téma, které vás nejvíce zajímá a chodí mě na tohleto téma nejvíce dotazů, je barva vlasů. Jak správně vybrat barvu vlasů? Nejdřív se pojďme podívat, jak vlastně ovlivňuje náš vzhled barva vlasů. Protože my, když se na někoho díváme, tak první, co vnímáme, to, co je kolem něj, a je to nejdřív a nejvíce viditelný. Nejvíce ovlivňuje barva vlasů ladění s barvou platě. Barva vlasů charakterizuje celkový směr, jak používat barvy v šatníku. Protože nejvíc doporučuji začlenit do šatníku na ty větší kousky i odstíny barvy vlasů, anebo je propojovat na určité detaily. Barva vlasů, víte, že já jsem velký zastánce přírodní barvy vlasů, protože je to nejjednodušší. Protože ta barva vlasů k nám svojí sytostí nebo světlostí nebo lehkou teplostí nebo chladem patří. Ale neznamená to, že bych nedoporučovala, jak si vlasy nabarvit, jak je sladit, protože naprosto rozumím tomu a chápu, že ne každá žena je připravena na to přiznat své první stříbrné vlasy a necestilizovat do šedé barvy, protože víte, že šedá barva je jakoby zpříznění, je tam už klid a nikdy to ještě nechceme. Chceme ještě být výrazný, chceme zářit a ta šedá je na nás moc uklidňující. Takže já tomu rozumím. Akorát na co si máme nejvíc dávat pozor a v čem se dělá nejvíce chyb? Barva vlasů, jestliže máme teplejší podton i v očích, tak ať si dáme jakoukoliv barvu, tak vesměs se barvy vymývají do teplejších podtónů. Jestliže máme víc nažloutlé vlasy, tak se může stát, že když se to spojí i s tou pletí, tak ta pleť není šťavnatá, ale může působit více unavenějším dojmem. Proto já nejvíc dávám radu, jak barvu vlasů vlastně vylepšit, jak ji změnit, dívejte se do barvy očí. Takže jestliže máte hnědé, hnědoměděné, hnědočervené, hnědočerné, tak tu barvu kopírujte. Samozřejmě, když máte zelené oči, tak nebudu říkat, abyste měli zelené vlasy. Ale u tmavých očí je to jedno z měřítek. Jestliže máte oči, které jsou modré anebo zelené, u zelených může být i ten podten, který je lehce se žlutou barvou, ale u modrých, šedomodrých je vždycky důležité, aby tam byl chladnější podton, který můžete docílit tím, že i když si tam necháte odbarvit vlasy nebo přebarvit a budou se vymývat do teplejších odstínů, používat šampony a kondicionéry s fialovým podtónem, protože ty neutralizují tu intenzitu té žluté barvy. Proto vnímejte tu svoji barvu vlasů. Ta vám určuje, jakou světlostí nebo jakou sytostí bychom se měli pohybovat. Protože jestliže máme už nízkou intenzitu barvy, svý barvy vlasů, tak to vlastně znamená, že i ty barvy do toho šatníku by měly být celkově mírnější, klidnější, jenom střední, můžou být i lehce tlumenější, že oni mají spíš takovou ne tak sytou a výraznou barvu. Ale jestliže si to přebarvíme na sytou a výraznou barvu a máme tam, i když si třeba dáváme tmavě hnědou, tak víte, že tmavě hnědá, když se přebarvuje, tak to vznikne až jako černá barva. A černá barva je velmi silný kontrast, který nám ukáže za prvé ty nedokonalosti. Vnímáme to, že to je velmi těžké i na těch vlasech. A hlavně, když jsou ty ženy zralejší a starší a ta pleť už není dokonalá, tak ta černá barva je na ně příliš těžká a tvrdá a hůř se to vlastně ladí a propojí i s tím šatníkem. Takže navnímejte, jakou tu barvu máte a snažte se si to barvit co nejblíže k přírodní barvě vlasů. A nebo naopak, vy, které máte už hodně bílé vlasy a nechcete je přiznat, tak když si je necháte propojovat pak tmavým melírem, může to vypadat velice kreativně a velice krásně. Nejsem proto, že by se to nemělo barvit, ale barvíte to moudře. Dívejte se, jakou svoji barvu máte
a určitý prameny třeba ze světleté, nebo můžete tam dát i lehkou teplost, jestliže ty barvy v šatníku máte teplé a máte je rádi. Nejčastější chyby je, když to celkově všechno přebarvíte a ta barva je celistvá, třeba blondětá nebo opravdu žlutá, tak na první pohled je vidět, že to není přirozený a málo který vlas by měl tu schopnost, nebo vlastně žádný, aby byl takhle celistvý. Proto ty přírodní barvy vlasů jsou k nám nejlichotivější. Protože oni vlastně na slunci se někde sami zesvětlí, někdy dávají takový krásně lehce teplý podtón a je to více neutrální barva, není tak sytá a výrazná, proto se nám to i lépe ladí, jak k líčením, k doplňkům i k oblečení. Jestliže máte potřebu a chcete, že jdete ke kadeřníkovi a řeknete, hele, já chci zářit, já tam chci něco, co mě udělá takové jako fresh a budu taková osvěžená, omlazená a on vám dá hodně sytou barvu nebo výraznou nebo teplou, tak si pamatujte, že tady tu energii té barvy je vždycky dobré ji potom někam propojit i do toho šatníku. To opakování, ta dualita je i velké moudro, jak to vlastně sladit dohromady. Takže já vám přeji, abyste našli svoji barvu vlasů, v které se cítíte dobře, abyste našli odstín, který se váma ladí, abyste si přibarvovali vlasy do co nejpřirozenější barvy, anebo najděte sílu a přijměte tu barvu vlasů, kterou máte. Protože najednou i ucítíte neuvěřitelnou volnost a přiznáte, kdo jste a jak ty barvy s váma ladí. A věřte mi, že to je neuvěřitelná úleva. Ale nebraňte se dávat si nějakou kreativnost, ale buďte na to opatrný, v jakém měřítku a jakou barvou to ladíte. Takže doufám, že jsem vám předala pár informací, jak nahlížet na svoji barvu vlasů a těším se na další setkání s vámi, ať na videu na YouTube kanálu nebo na Instagramu, kde dáváme příspěvky a vedeme určitýma inspirativníma obrázkama, jak se na to podívat, anebo při osobní konzultaci. Přeji vám krásný den.